bude Bralent Almadona. Duffy technickým nadhozem začíná stav strikem, což je velice důležité pro nařazovače nedostávat se pod stav. Nyní jsme mohli vidět takzvaný dead ball, kdy pálkař odpálí míč sám do sebe, počítá se jako strike. Duffy má nyní 2 strajky, žádný ball. Perfektní situace pro nařazovače. Duffy se druhým špatným nadhozem dostává do stavu 2 bóly, 2 strajky. Almadona pálí tvrdý grambol na druhou metu, který zachycuje Martin Sobotka a zahrává out na první metě. Na pálce se nám nyní představí s číslem 34 Vojtěch Šabacký.